obraně Finů je dvojice Lehto Ruotanen a v útoku trojice Järvenpää, Järvelä a Arbelius. Naši začali s Rusnákovým útokem, to znamená s Lukáčem a Libou na křídlech, v obraně dvojice Svoboda Uvíra. Naše lavička, doktor Ota Trefný, za ním Luděk Kukač, Stanislav Neveselý, František Brázer, jeden z dvojice Masér. A pohled na led, kde přišly čerstvé síly z Finů, v obraně dvojice Ruotsalainen Huikari, v útoku trojice Skriko Jalo Melamece. Naši mají na ledě útok vedený Růžičkou s Rosolem Richterem, na křídlech v obraně dvojice Benák Kořava. První Růžičkova střela, Rosol. Šanci měl Růžička, ještě Richter, Rosol, gól! To je výborný začátek. Druhá minuta první třetiny. 1-0 pro Československo. Podíváme se ještě jednou. Richter. Najel si tam Petr Rosol. Podívejte se. Teď se dostal ke kotouči, vystřelil a překonal brankáře Taka. Podíváme se ještě z pohledu zadní kamery. Teď by to mělo být úplně jasné. Teď Rosol vystřelí a trefil přímo sítku za zády finského brankáře. Tak tedy druhá minuta Československo-Finsko 1-0, autorem gólu Rosol. Pozor na Finy, Tuohy má, to znamená v útoku spolu s ním ještě Helminen a Mekele, za nimi obraná dvojice Narvanta Siren. Tady je Alpo Suhonen, 36letý finský kouč. Na trestné lavici sedí náš Jiří Lála, to znamená první finská přesilovka ve druhé minutě. Nedovolená hra loktem pro Lálu. Finská přesilovka se zatím odbývá v obranném pásmu těch, kteří mají převahu. Staviaňa dobře vystřelil. Narman má, Helminen, Siren, Staviaňa a bude se vylučovat. Mark Posset má zdviženou pravici a pošle na trestnou lavici Fina Mekeleho, který si počínal nedovoleně na našeho hrdinu. Síly na ledě budou vyrovnány. Nedovolená, nebo lépe řečeno nebezpečná hra vysokou holí pro Fina. Uvidíme ten nedovolený zákrok, podívejte se. To je on. V druhé minutě tedy 4-4. To byla velmi dobrá střela. Na 2 minuty za nebezpečnou hru vysokou holí. Rutu. Lehto, Rutu, Lehto, Ruotanen, Makonen, Svoboda před dotírajícím Finem.
Běží 3. minuta první třetiny, Československo, Finsko 1-0. Rutu. Hořava, naši tedy vystřídali. Lukáč je v útoku spolu s Libou. Ruotsalainen, nejzkušenější z finských obránců. Benák. Lála na ledě, hrajeme přesilovku. Lukáč, ale už Ruotsalainen. Ještě půl minuty. Bude sedět finský útočník Mekele na trestné lavici. 4. minuta úvodní třetiny, Československo, Finsko 1-0. Člen All-Stars týmu na světovém juniorském šampionátu Mekele, prvním vyloučeným Finem mezi dospělými. Je to nadějný hokejista. Růžička. Dobře do tandému, šance. To byl Staviaňák, který ohrozil finskou branku. A je po přesilovce, Mekele na ledě. Začala 5. minuta první třetiny. Růžička, Rosol. Offside na modré píská Igor Prusov. Tady autor gólu Petr Rosol a tady už naše střídačka, nejblíže ke kameře se tam myhl technický vedoucí Antonín Sochůrek, který pečlivě připravuje nářadíčko pro naše reprezentanty a osazenstvo za sedícími hráči už jsme si představili. Svoboda. Na ledě máme poprvé nyní kompletní útok vedený Dušanem Paškem, Slálou a Hrdinou na křídlech. Lála. Hrdina. Uvíra. Dobře to udělal, ještě tečovaný kotouč. Hrdina. Tanen, Hrdina, Svoboda úspěšně, Ruotsalainen, přihrávka přes 2, neboli postavení mimo hru na střední čáře. Potlesk pro naše reprezentanty, kteří začali ve velice svižném tempu, hýří dobrým pohybem po ledové ploše a tím si vytvářejí dobré momenty pro přečíslení nepříjemné obrany soupeře. Huikari, Ruotsalainen. Králík s jistotou. No. Podívejte se, hned je tu drobná šarvátka a uvidíme, jak bude reagovat Mark Posset. Ano, už ukazuje, že hlavy si potřebují odpočinout a vychladnout. Na trestné lavici 2 minuty za hrubost a postiženým je náš Jaroslav Benák. Tak tedy vyloučení jenom z naší strany. 6. minuta první třetiny. Druhý československý vyloučený hráč, obránce Jižanské Dukly Jaroslav Benák. Ruotsalainen. Striko nezachytil přihrávku, Jalo.
ale dobře tam brání naši mladíci. Tady je jeden z nich, František Musil, obránce, který vyrostl v Pardubicích. V současné době hraje za Duklu Jihlava, kde hraje i nováček našemu mužstvu na světovém šampionátu Michal Pivoňka, který se vracel na střídačku. Všechny údaje potřebné máte v tuto chvíli na své obrazovce. Salainen. Vujkari. Znovu Salainen. Jalo. Začala 7. minuta první třetiny. Ještě minuta finské přesilovky. Máme šanci, 2-1. Možava. Dobře to myslel na najíždějícího Rusnáka. Vujkari ztroskotal. Narvan má. Makonen ztratil, naši dobře drží kotouč. Za 15 sekund se vyloučený Benák vrátí na trestnou lavici. Pardon, na led samozřejmě, vrátí se z trestné lavice. Staviaňa. Oslabení jsme přežili, ale pozor na Finy, Tikanen. Helminen se tam ocitl. Staviaňa. A byla to střela, kterou vyslal Makonen na naši branku. Jakmile dopřejí naši chlapci Finům jakoukoliv možnost osobního atakování na tělo, okamžitě to pociťují a většinou kotouč ztrácejí. Lehto. Jervele a Králík. Ještě jednou střela centra prvního finského útoku Pek Jerveleho. Pozorný strážce naší branky. Arbelius korčekuje, ale dopustil se chyby, přesněji řečeno zákroku proti pravidlům. 2 minuty hákování ukazuje posed zkušenému finskému útočníkovi. 9. minuta první třetiny. Pro změnu československá přesilovka. Tady je přestupek finského hráče. Tady je vyloučený Pekka Arbelius. A naše přesilová hra.
Rusnáková formace na ledě, za nimi Benát s Hořavou. Finové mají na ledě Tuohimu, Helminena, Ruotanena a Ravanmu. Naši reprezentanti se dostali do útočného pásma. 9 minut a 14 sekund odehráno z první třetiny. Československo-Finsko 1-0. Ještě jednou. Benákův střelecký pokus a zásah finského brankáře. Richter. Znovu Richter, Růžička. Staviaňa. Rosol. Staviaňa Musil. Těsně nad ledem. Karitako uklidňuje své spoluhráče. Ruotsalainen. A naše chyba Makonen. Výborně Jirka Králík. Rusnák. Lukáč. To byla Vincova parketa. Uvíra, Lukáč, gól! Takže by se konečně první útok střelecký chytil. Uvírova střela prodloužená Vincentem Lukáčem, alespoň tak se to zdálo z prvního pohledu. Ještě jednou se podívejme. Uvíra vystřelil a Lukáč podle mého tečoval. Z pohledu zadní kamery by to mělo být ještě zřetelnější. Teď přišel Uvírův nápřah a prodloužení Lukáčovo. To už začala 11. minuta první třetiny. Zásluhou Vincenta Lukáče zvyšují naši reprezentanti na 2-0. Druhý gól Československa, hráč číslo 29 Lukáč. Takže úvod zápasu, prvých 10 minút, výsledok snaženia našich chlapcov bol gól v druhej minúte. Pozor teraz na Helminenovú príležitosť, to už bol Králik prekonaný, puk sa odrazil od ľavej žrtky jeho brány, ale šťastie bolo na našej strane. No a tú druhú 10 minútovku úvodnej tretiny sme začali druhým našim gólom, ktorý pred chvíľou rozvonil sieť takovej brány. Inak si myslím, že 10 minút prinieslo zaujímavý hokej, tak trochu opatrný, s istotou, so zabezpečenou obranou na obidvoch stranách, súperov, ktorí sa dobre poznajú a poznajú svoju silu i svoje ambície do tohto šampionátu. 12. minúta stretnutia Československo-Fínsko, vedieme 2-0. Postavenie mimo hry. Postavení mimo hru. Offside. Na našej striedačke určite väčšia spokojnosť. Najbližšie ku kamere Rúžička, ktorého útok dal z hokejky Rosola náš prvý gól. Melamece. Jalovi sme zobrali puk, má ho Válek.
ale Melamec forčekuje. Ruotsalainen len naslepo do stredného pásma, to je pre nás dobré. A opäť v akcii Rittako. Výmena pukov pri nepresnosti na jednej i druhej strane. V 13. minúte úvodnej tretiny dokončujeme striedanie. Máme na ľade Ružičkov útok. To je postavenie mimo hry. Rozhodcovia, menovite Igor Prusov, musel pískať. Na ľavom krídle bol Pavel Richter, asi 3 metre v útočnom pásme. Lehto. Arbelius. Uvira stačil ešte pred Králíkom odvrátiť. Järvenpää spoza brány odovzdal puk našim a my sa pokúšame o rýchly protiútok. Postráda trochu kombinačnú presnosť. Ružička. Zbavujeme sa útočného pásma. Musil. Teraz máme možnosť Lukáč. Urobil to, čo urobiť mal. Snažil sa prihrať Libovi do výhodnej pozície. Fíni boli v obranej činnosti úspešní. Konen. Narvan má. Ale už naši. Liba. Narvan má a zdvihnutá rozhodcová ruka a Mark Fawcett za nedovolenú hru vysokou hokejkou posiela na trestnú lavicu tohoto muža. Je to pravý krídelník Tikkanen, Esa Tikkanen z fínskeho mužstva. V 15. minúte teda máme možnosť hrať našu tretiu presilovú hru. Čas 14:34. Vyloučen. Pozrime sa zo záznamu na zákrok fínskeho útočníka, Fawcett, ktorý mimochodom píska s veľkým prehľadom, s presnosťou a s istotou toto stretnutie, ktoré sa mu môže pískať dobre, lebo sa oba kolektívy sústredujú predovšetkým na hru a aj keď vylúčení boli to bežné technické priestupky, aké sa pri hre stávajú. Skriko. Hrdina. My zakladáme rýchly break, snažíme sa nájsť moment prekvapenia, dieru v kompaktnej fínskej obrane. Štvorici Fínov sa však zatiaľ darí. Teraz Rosol.
Lehto zachytil jeho prihrávku. Ešte máme pásmo. A po prudkej strele, ktorá sa odrazila od zadného mantinelu, musí Hořava začínať až od brankára Králíka. Strelec nášho prvého gólu, Rosol, Richter. Stále Richter, Ružička čaká prihrávku, dostáva puk. Rosol. Benák. Nepresne. Hořava. A nakoniec sa predsa len podarilo Arbeliusovi dostať puk z fínskeho obranného pásma. Ešte v záverečných sekundách našej tretej presilovky ťaháme náš útok, ale tečovaný puk končí v ruke jedného z divákov. Hrá sa s pukmi, na ktorých je emblém tohoto šampionátu, takže puky sa z hľadiska, čo je pochopiteľné, späť na hraciu plochu nevracajú. Vedieme 2-0. Sme na návšteve opäť v našom, pre nás útočnom pásme, kde sa bude po prerušení znovu hadzovať. A to je Staviaňa. Ivoňka čaká na svojho partnera. Ivoňka vyhral, ale snaží sa vystreliť. Ešte máme možnosť. Šejba vystrelil, trafil pravý betón. Ešte Jiří Šejba. Kolmínen vyváža puk čo najrýchlejšie smerom na našu bránu. Striedajú oba kolektívy. Hra má plynulý priebeh. Sú to korčuliarsky vyspelé celky. Ale na jednej i druhej strane sa hrá s maximálnou obozretnosťou na vlastnej modrej čiare. Len tam neurobiť chybu. Zakázané. Uvoľnenie Fínov v 18. minúte úvodnej tretiny. Dívame sa na Radislava Svobodu, ktorý je v obrannej dvojici s Edom Uvírom. A na ľade máme kapitána nášho celku Dariusa Rusnáka s krídlami Lukáč a Liba. Proti ním výkonnostne najsilnejšia formácia Melameca Jalo Skriko. Jediný útok, ktorý hral na majstrovstvách sveta v 83. roku vo fínskych dresoch. Okrem nich ešte brankár Tako. A to je všetko v porovnaní so súčasnou reprezentáciou trénera Alpa Suhonena. Naše zakázané uvoľnenie, prihrávka, taká žabka, nenašla adresáta. Striedame, posielame čerstvé sily na začiatku 19. minúty úvodnej tretiny. Hra tak trochu v záverečných minútach prvej časti tohoto súboja nadobudla len priemernú úroveň, ale vyplýva to aj z toho, že udržujeme nášho súpera. To sa nám darí do určitej miery úctyhodnej vzdialenosti od našej brány. Nielen čo sa streľby týka, ale aj jeho aktivity. Jalo. Skriko. Spätná prihrávka našla našich chlapcov, ktorí sa okamžite vydali na rýchly break. Pašek jeho prihrávku však už Lála spracovať nemohol.
vystriedali, prišiel Vladimír Růžička so svojím útokom na hraciu plochu. Poslední minuta, prvé třetiny. A vidíte dobre, 58 sekúnd pred koncom úvodnej časti, keď vedieme nad Fínskom 2-0. Gólmi Rosola a Lukáča sa bude ukazovať v našom obrannom pásme. Výborne Králík. Lehto nám odovzdal puk, čo z toho vymyslíme? Richter. Ruotanen. Makkonen. Makkonen si našiel pozíciu. Kde je puk? Našťastie nie v našej bráne. Už sa tam jeden z Fínov trochu predčasne radoval z úvodného gólu. Tak pochválme Jiřího Králíka, ktorý proti Makkonenovi, ktorý sa predsa len prepracoval do bezprostrednej blízkosti našej brány, zachránil naše konto v záverečnej minúte úvodnej tretiny. Pozrime sa znovu na obrovskú príležitosť, ktorú si najstarší fínsky hráč Kari Makkonen, 30-ročný hráč, vypracoval. Mali sme trochu šťastia, ale to je dobré. Medzi tým zakázané uvoľnenie našich hneď po tej nepríjemnej situácii vyhodili puk a bojujeme oň v strednom pásme. A Lukáč vystrelil až spoza červenej, pretože už sa ozvala siréna, ktorá skončila úvodných 20 minút. Doleva Rusnák a proti němu Jervele otevřeli druhou část hry. Uvíra. Liba. Lukáč. Jervenpe. Lukáč, Rusnák, Liba. Dobře, Igor se uvolnil. Uvírova střela. A bude se vylučovat, Králík odjíždí z branky, zatím nám rozhodčí Posed ponechává výhodu. Růžička, který naskočil na led. Počkáme si, kdo z finského mužstva půjde na trestnou lavici. 2 minuty držení ukazuje Američan, první minuta druhé třetiny a Markus Lehto, který hraje na svém prvním světovém šampionátu, prvním vyloučeným Finem v druhé třetině. Celkově 4. vyloučený Fin za tento zákrok, který jste viděli. Vyloučený finský hráč Lehto, číslo 3, na 2 minuty za držení. Time 20:47. A naše příležitost Růžička minul. Rosol. Už je hra přerušena. Postavení mimo hru. Stojalo. Signalizované výhodě. Ruotsalainen. Jiří Lála. Offside. Minutu a 38 sekund bude vyloučený Fin ještě na trestné lavici.
vyprodaná hala, což je 14 080 diváků, povzbuzuje československé reprezentanty. Rosol, Richter, tento útok hýří aktivitou. Ještě Richter, prázdná branka, gól! Naši reprezentanti podruhé využívají přesilovou hru a zvyšují na 3-0 v druhé minutě druhé třetiny. Autorem gólu Pavel Richter. Růžička už se ke kotouči nedostal, ale Richter ano. Je to zkušený hokejista, počkal si a Ruotsalainen už ani pádem nezabránil tomu, aby kotouč se dostal za záda brankáře Taka. 21-32. Tak tedy druhá minuta druhé třetiny 3-0. Lála. Lehto. Staviaňa. Ponechaná výhoda. A teď už je odpískáno. Lehto, Tikanen, offside na modré. Postavení mimo hru. Offside. Ujkary. Pivoňka. Šejba. Svoboda. Pivoňka. Melamece. Dialo. A už Liba. Po něm Válek. Přibývá osobních soubojů. Liba. Rusnák. Dobře se vrátil Jalo. Skryko. Vanma. Liba. Lukáč. Tako. Ořava. A výborný obranný zákrok finského hokejisty. Alpo Suhonen hýřil sebevědomím a sebedůvěrou před začátkem šampionátu. Jeho svěřenci prohrávají ve 4. minutě druhé třetiny 0-3.
A připomenu Suhonenův výrok: lepšího soupeře než Československo jsme si na úvod nemohli přát. Musilův pokus. Sirén. Střela, kterou vyslal Staviaňana, finského brankáře, skončila v jeho náručí. 5. minuta druhé třetiny. Ještě jednou se podíváme na tu střelu. Švihem mířila pod horní tyčku. Dostane se Lála ke střele? Už ne. Naopak soupeř Järvelä, Järvenpää, Svoboda, Hrdina, Lála, Svoboda, Järvenpää, Järvelého, Järvenpää, Svoboda, Lála na Paška. Dobrá střela bratislavského středního útočníka. A bude se vylučovat. Dušan Pašek dostává 2 minuty za nebezpečnou hru vysokou holí, tak signalizoval alespoň Mark Fawcett. A dvířka jsou otevřena také na finské straně trestné lavice. Tady je ten přestupek. A tady náš vyloučený Dušan Pašek a na druhé straně trestné lavice sedí Hannu Järvenpää. Takže 6. minuta druhé třetiny, 4-4. 25-10. Současně vyloučení na 2 minuty za nebezpečnou hru vysokou holí. Tak i Järvenpää, nebezpečná hra vysokou holí. A Finové v nájezdu Tikkanenen. A teď už Šejba. Ruutu. Ruotsalainen, Tikkanen. Efektní, ale neefektivní. Benák. Začala druhá minuta, vyloučení obou. Fawcett má zdviženou pravici, zatím nám ponechává výhodu. Teď už je hra přerušená a bude to Tikkanen, na kterého ukazoval rozhodčí Fawcett nejprve. 2 minuty podražení a v zápětí další Fin 2 minuty zadržení. Tak jsem to postřehl správně, ta 2 gesta, tady je to podražení, to je Tikkanen. A tím druhý. Mu sa nepodarilo dotiahnuť svoju solovú breakovú akciu do úspešného konca. Ritakko, tento muž vo fínskej bráne, bol pozorný. 22-ročný brankár Esettu Pori. Pozorný. 22-ročný brankár Esettu Pori.
Helminen čaká na svojho partnera na pivoňku. Už sa pokračuje, 13. minúta druhej tretiny, vedieme nad Fínskom 4-0. Siren. Arvan má. Ekele. A môžeme ísť my, pivoňka. Najmladší muž v našej reprezentácii. Chlapci si rozumejú, rešpektujú sa, snažia sa niečo vymyslieť. Pred chvíľočkou to bol dobrý úmysel od Šejbu. Ale pozor, pred našou bránou opäť Jiří Králík. Bez zmenu zasa najstarší muž nášho týmu. Postavení mimo hry. Offside. Pohľad na striedačku nášho súpera. Fínsky chlapci bez prilieb na hlave, v spoločenskom oblečení či športovom pôsobia veľmi sympaticky. Ozaj je to mužstvo zložené z mladíkov, okrem Tuohimu a už spomínaného veterána Makkonena. Sú to všetko chlapci, ktorí sa narodili po roku 1960, takže je to skutočne mladý a perspektívny káder. Lenže, ako to už u Fínov chodí, kto vie, koľký z nich po tomto svetovom šampionáte ostanú vo fínskych ligových dresoch. Darí sa nám vyviesť puk. Arbelius ho stratil a my môžeme založiť útok. Rusnák. Staviania. Lukáč. Rusnák. Liba. 15. minúta druhej tretiny. Musil. Richter. Rosol. Staviania v úlohe pravého krídla. Rosol. Diváci tlieskajú útočnej aktivite nášho celku. Chlapci si to zaslúžia. Zápas má správnu atmosféru a pre nás priaznivý vývoj, čo je pochopiteľne predovšetkým po stránke psychickej, vzhľadom na náročný turnaj, akým svetový šampionát je. Pre našich chlapcov dobré. Lamece. Rúžička. Rosolovi to tentoraz nevyšlo. Benák. Melamece. Benák. Rúžička Rosolovi. Siren vyhadzuje aspoň do stredného pásma, my ho zase vraciame, ale je to postavenie mimo hry. Prerušenie potrebovali už oba celky na to, aby poslali čerstvé sily zo striedačiek. Ružičkou útok si ide oddychnúť a tréner doktor Bukač so svojím asistentom Stanislavom Neveselým poslali na hraciu plochu Dušana Pašeka na post centra. Na jeho krídlach sú Lála a Hrdina. V obrane máme dvojicu Svoboda Uvíra.
Otanen nevyhodil. Vašek. Fíni sa snažia, bojujú, snažia sa čo najskôr odstaviť našich chlapcov od puku a iba takto získavajú pár sekúnd na oddych. Hrdina si vyslúžil od divákov potlesk za svoju dobre mierenú strelu. Opäť iba náznak fínskeho útoku, Pivoňka. Bude to gól. No, Kari Tako dnes, napriek tomu, že 4 razy musel vyťahovať puk zo svojej siete, dnes skutočne v mnohých situáciách podržal svoj celok a tam sa z ľadu dvíha Antonín Staviaňa, ktorý čoraz častejšie vysúva po pravom krídle do úlohy útočníka a využíva svoju schopnosť hrdými strelami ohroziť superového brankára. Pozrite sa, akej bol situácii pred Takom. Začala sa 18. minúta druhej tretiny, vedieme nad Fínskom 4:0. Válek. Stále Oldřich Válek. Spomínate si na nedeľu, ako sa mu darilo proti výberu Kanady v prípravnom stretnutí, v poslednom prípravnom stretnutí našich chlapcov. Trochu sa tam iskrylo v tom rohu hracej plochy, ale Fossetová píšťalka bola ticho. Píska s veľkým prehľadom tento mladý rozhodca zo Spojených štátov. Máme 26 rokov a my máme šancu. Lukáč trafil, ale Tako čas svoj semafor vysunul do cesty puku. Vincent Lukáč už dnes bude zapísaný v streleckej listine a túto strelu, ktorá mierila do ľavého horného rohu Takovej brány, stačil fínsky brankár kryť. Žava, Jalo. Získávame puk, Liba. Postavenie mimo hry. Ruotsalainen už musel zastaviť fínsku útočnú akciu. Tri razy sme doterajšej histórii majstrovstiev sveta s Fínskom prehrali na turnajoch svetových šampionátov v 67., 70. a 74. roku. Dnes sa zápas, od ktorých sme mali, treba povedať, určité obavy. Si spomente, aké sebavedomie bolo vo fínskom kolektíve po prípravnom stretnutí na tomto ľade, keď Fíni v Prahe prvý raz v histórii našich vzájomných stykov na československom ľade vyhrali 8-6. Poslední minuta druhé třetiny. Trútu. V závere druhej časti Fíni hostiami, ale slušnými hostiami v našom obrannom pásme. Ružička, Uvíra, Richter, Siren.
Narvan má. Fíni nedostali puk. A zda teraz z vlastného obranného pásma Tikkanen. Ruutu. Ale Ruutu sa v dnešnom stretnutí zďaleka neukazuje tak ako v drese juniorskej reprezentácie Fínska, ktorej si vyslúžil prívlastok jedného z najperspektívnejších fínskych hokejistov. Ale pozor, v záverečných sekundách mali ešte Fíni šancu, nevyužili ju. A tak Druhá minuta druhé třetiny. 3-0. Levý křídelní útočník našeho mužstva zůstal sám. Nikým neatakován před brankou, kterou hájí Tako. A v 7. minutě druhé části hry Petr Rosol zužitkoval ideální Benákovu přihrávku a zvýšil v přesilovce na 4-0. Byla to přesilovka našich 4-3. Už se zdálo, že je všechno ztraceno, ale Benák se dostal ke kotouči, našel Rosola a ten prodloužil ideálně 4-0. Začali zostra. Podle protokolu běžela 39. sekunda a Rusnák poprvé překonal Friesena. Vedli jsme 1-0. Další gól přišel po řadě neproměněných šancích až v 18. minutě. Dal ho Lála a tímhle gólem do šatny jsme vedli 2-0. Pro náš tým znamenalo dvoubrankové vedení značné uklidnění, protože tým NSR nás takřka vždycky dokázal potrápit. Když v polovině utkání prostřelil Válek výborného Friesena a zvýšil na 3-0, zdálo se, že se hráči NSR smíří s porážkou. Opak byl pravdou. Při hře 4-4 snížil Himmer na 3-1. Tlak soupeře však zastavil po akci Rusnákova útoku Nováček Stavěňa, který s přehledem dal 4. gól. Brankář Králík byl zvlášť v závěru druhé a v průběhu třetí třetiny v ohni střel, ale náš tým podržel. Dodal tak vlastně klid i ostatním. Také proto mohl hrdina zvýšit v 57. minutě na 5-1. Skóre zápasu uzavřel kuriózní brankou v posledních sekundách hry Liba. Československo, Německá spolková republika tedy 6-1.